Šéfe, musíte nám přinést kladivo, kleště, pilku a velký francouzák, co leží ve spod krabici na nářadí v pancéřáku. Počkej! Kvůli tomu nepolezu do vody, hodím vám to! Tak pozor! Jo, do toho. Blbost. Kdyby to mělo stejně dopadnout s tím ostatním nářadím, tak bude lepší, když šup. Nech to. Byl moc přetížený. Myslel jsem, že jste se utopil, šéfe. Ale ne, jen jsem hledal kladivo. Was ist das?